To pojď něco někde na světle, když strašně tmá všude. A co mám dělat, že je tmá, teď mám všude motor. No, takhle buď takhle, já mám zase osvětlo. Počkej, stopni se prostředka, já vás obejdu takhle. Počkej, stůj. A pozor, a potřebuji s obou stran. Počkej. Takhle. Chceš mu dávat pít teda, nebo ho mám dát do postýlky? Já mu dám asi napít, mám, že víš to, škytá.